Žena je růže, žena je květina. S ženou den končí a zase začíná. Ač prý je to velmi komplikovaná osoba, nemusíte to, pánové, brát zas tak doslova. Vaří, pere, uklízí, stará se o děti. Co všechno zvládá, měli byste vědět. Vždyť co žena maminka znamená, to i v těch nejhlubších snech vědí už i malé děti v jihomoravských Bulharech. Maminko, mámo, mami, máme tě moc rádi, přejeme ti hodně zdraví, a tě život s námi baví. Také hodně lásky, hlavně žádné zrásky, také hodně štěstíčka, tím končí má básnička. Příležitosti oslavit dne žen v Bulharech popřáli to nejlepší jen. Maminkám, babičkám s velikou láskou zapěl a zatančil Hrozének pásmo. Co žena znamená, ptali jsme se přítomných. I pana starosty Bulhar, jestli pak nám odpoví. Žena je matka našich dětí, je to naše jistota domova a někdo, kdo o nás pečuje. Co byste popřál všem ženám v Bulharech? Hlavně bych jim popřál pevné zdraví, pevné nervy a hlavně, aby to s náma všechno vydrželi. Český svaz žen v Bulharech je aktivní dosti. Aby ženy měly zábavu, ale také vzdělání, pozvali si hosty. Historie nás učí. Nastala vhodná doba. Přehlídka šatů je správná volba. Minisukně, bikiny, kde pak, to má své hranice. Prvorepublikovou módu předvedl spolek z Lednice. Kdy vznikl váš spolek a kde všude představujete vaše kostýmy? Tak my jsme se dali dohromady tak samovolně, vystupujeme takto pravidelně zhruba od roku 2010. Převážně jsou to plesy, různé právě takové společenské akce, třeba nějaké takové koncerty swingových kapel, nebo právě tady takovéto akce jako spolky důchodců, co pořádají, nebo svazy žen. Je to taková rarita, dá se teda říct, že je o to obrovský zájem? Já myslím, že zájem o to je. Je to individuální, ale tady ta popularita té první republiky je prostě pořád v kurzu i díky televizi, televizním seriálům, pořadům, filmům, které se natáčejí, takže lidi tady to období mají rádi, především i díky módě. Kdo jiný než muži měli by popřáti? Svým drahým ženuškám parádně zaspívati. A proto v závěru celého večera mužáci z Bulhar zapěli z vesela. A keď dojde do hospody, jeno mi voňa. Ja sú tady, taký pán, ja sa vyhodit nedám. A keď dojde k vyhodeniu, utečú aj sám. Když skončil program a slavnostní večer, vyslechli jsme ohlasy z publika, zejména od žen. Navštěvujete pravidelně akci Mezinárodní den žen? Ano, navštěvuji každoročně. Jak se vám líbil program? No, program byl krásný, jak každý rok. Vždycky vymýšlí tady svaz žen, jako díky nim. Je opravdu program připravený pěkně a každý rok něco nového, nějaké nové zážitky. Takže moc se nám to líbí, proto tady asi chodí i tolik jako žen. Krásný, pěkný pořád, děti a ze školky krásně zpívali pěkně a ty oblečení, to bylo krásné teda všecko, a pěkné. Jednu za rok děkujeme. Proč jste sem přišla dneska? No, protože se mě to líbí, podívat se na dětičky a na mužáky a posedět. Jak se vám líbila modní přehlídka? No, nádherné, úplně nádherné, mi se to úplně strašně moc líbilo, no. Který kostým se vám nejvíc líbil? Černé ty šaty, takové ty společenské, se mi líbily. A i ten pán, co tam odváděl ten
takový ten baloňák nebo co to bylo, taky, to se mi taky líbilo. Všechno se mi tam líbilo, nejvíc teda těch černých šátek. A kdo za všechno může? Kdo organizuje tyto slavnosti? Český svaz žen Bulhary všechno má na starosti. Všechno pěkně připravili. Předávali kytičky, kávu, víno pro dospělé a sladkosti pro dětičky. Jak dlouho fungujete jako svaz žen? Obnovení svazu žen bylo v roce 1992 a momentálně máme 88 členek. Všechny jsou z Bulhar? Je tady pár žen z Lednice, ale jinak všechno je z Bulhar. Bulhary mají kolem 800 obyvatel, takže si myslím, že je to docela dobrá vizitka, že teda opravdu děláme určité věci, děláme nejen pro ženy, děláme i pro děti. Proč pořádáte Mezinárodní den žen? Tak jestli myslíte celosvětově, anebo jestli tady v Bulharech, že celosvětově víme, že v Americe a tak dále stávka žen. A tady tím, že si opravdu vážíme práce žen, snažíme se všechny, protože opravdu tady těch 88 žen je, tak se snažíme všechny pracovat. No a aspoň tím si uděláme takovou zábavu. A vlastně tady po tomhle vystoupení, které bylo jak Hrozenku, tak Mužáku, tak mateřské školky, tak máme každý rok nějaké téma na zábavu. Předloni byla klobouková, loni byla květinková, letos je vázanková. Takže tak nějak se bavíme. Žena, máma, dcera či babička, každá žena přeci zaslouží si báseň. A tak tu naši vám tady věnujeme, nech nezmizí ženám životní vášeň. Tak ženy, na zdraví, přejeme posté a vy, milí pánové, na rukou je noste.